jak jsem koupila mojí sestře 400 Robuxů, zaplatila jsem za to a tak ano lidi, teď se můžete podívat na Robuxy a já jsem si prostě nemohl dát pokoj. To bylo tak super, to kupování, jsem si takhle to oblíkání, že jsem si, no tak to musíme. Tak jdu znovu na to. Na jsem už tentokrát jsem si koupil ty Robuxy teda, lidi, dal jsem si tohohle avatara, měl jsem toho nějakého skořenou bundu, takže jsem si dal tohohle, abych se to měl krásně ukázaný lidi. Musím něco říct. Já tenhle ten telefon mám prasklý, mám tam obrovskou černou prasklinu a nevidím kousek obrazovky, který a nevidím kous, nevidím čtvrtku obrazovky, to znamená, že o tenhle telefon brzy přijdu, to znamená, že těch 400 Robuxů mi bude úplně k ničemu, protože si o ten telefon brzy přijdu a to je jedno. Lidi, dneska si teda vykastumujeme, nebo jak to říká, nevím, našeho panačka. Tak, hotovo. Ne, to lidi, já jsem úplně nadšený, doufám, že pokud se vám toto video bude líbit, dejte like, dejte obě, protože ty s těmahle videa si snažím dát i práci. A jdeme na to. Já si můžu dát, víš, co si můžu dát? Spidermana, jenže já nechci, já si nám tohle elektro, to bude krásný. Tak, já budu elektro. Jo, to je hezký, tak. Já už mám tričko. Tak, teď jdu do kalhot. Nějaký hezký, prosím. Ale tady jsou holčičí. Já můžu být Spider-Man, jenže já nechci být Spider-Manovan. Ano? Já nechci, ježiš, prostě říkám na tebe. Ne, mus. Lidi, víte, teď teďka tady hraje muzika, ale lidi. Jo, elektro! Já budu električkej. Tak. Anko, prosím tě, zeslabíš to. A mě nejde vyparkovat. No, tak to už slyšíte na ní. Úplně. Body, nebo co to je, yes. Vlasy. Doufám, že kočičky budou levnější. Vidíš, oni mají barák za peníze. Ale my za to nemůžeme, že nemáš za stolik Robuxů. Teď mám si koupit tu kočku. A co? A ne, asi to je kotra. A koupíš nějaký barák u Brookhaven? Jo, ale já nechci ty Robuxy utrácet do Brookhaven. Nevadí. Mně to vadí. Ale já se asi vezmu vlasy zadarmo. Tak lidi, mám, Proč? protože já nechci zase utrácet tolik Robuxů. A mi se potom nelíbíš. Já mám navíc hrozně moc Mi Robuxů. se potom nelíbíš. Já nechci zase utrácet tolik, víš, ty si ty Robuxy si šetřit. Proč jsi mě utrácela? Proč zjistila, holky to mají drahý. Možná i obličej zadarmo dám. Jo, obličej zadarmo asi. Ne, nevím. Lidi, tady jsou takový hnusný obličej. Třeba tohle? Ne, to samozřejmě ne, to stojí 4000 Robuxů. Ale vypadal bych s ním stejně docela hnusně jako. Tak, lidi. Co mám vybrat? Počkej. A dám nějaký nahoře. Co bys říkal na takovýhle obličej? Já jsem dala ten příklad. Co bys říkal na takovýhle obličej? Krásný. Tak já ho dám. Stojí 12 Robuxů. Lidi, já mám ještě hrozně moc Robuxů. Já to Ale do já jich něčeho. mám málo. No tak ty jich máš 150, to je taky dobrý. Tak co říkáš na můj skin? Jasný. A ještě bys byl strašně moc Robuxů. Tak lidi, teď je otázka. Do čeho ty Robuxy mám utratit? Řeknete to do komentářů a to tam utratím. Určitě to nebude to Petsimulator, protože tam to nefunguje. Možná by to mohla být třeba Levelotopa. Na to jsem úplně zapomněla. Lidi, já fakt nevím, poradte mi, do čeho to mám utratit. Lidi, poradte mi, lidi, já se s vámi loučím, zatím čus.